Zavolej kámošovi, že chceš půjčit 10 000 korun. A to zatřeš. To ti nemůžu říct, ale potřebuji desítku. A potřebuji, aby ten tvůj pes zase přestal štěkat, ještě všemu. Teď mi to nezvedne ani jedna kamarádka, bude to trapas. Tak na mě všetci serou dneska. Kamarádi posraný. To je debil, ne? No, on nepracuje. Hlavně, že si přidala storíčko. To zabiju. Já se budu smát, ty vole. Co to zvedne, ty vole? No? No čau. Čau. Halo. Yes, sir. Čau. Ahoj, Turo. Čau, Kyr. Ahoj, Kyr. No, zdar, draku. Čau. Zdar, čau, ruším tě. Ahoj, Kristýnko, neruším tě. Čau. Kam můžeš mluvit chvilku? Hele, jsi teď někde, nebo? Jsi doma? Prosím tě, jsi doma? No. Bracho. Co děláš? Seru. Hej, kámo, ona se něco posralo. Já mám tebe takovou prosbu. Prosím tě, potřebuji v rychlosti. Prosím tě, abych se tě potřeba něco rychle zeptat, jo? Mám na tebe otázku. Mám jako docela zajímavou otázku. Hele, já mám taky problém. Stala se, vole, hrozná věc. A jako mi se takové něco úplně stalo hroznýho. Já mám průser. Ono to není jako moc vtipný už ani. Hej, průser jak svině, kámo, potřebuji půjčit 10 litrů. Půjčil bys mi 10 000, prosím. Potřeboval bych dneska půjčit 10 000 od tebe. Mahala, nepůjčila bys mi peníze. Potřebuji půjčit 10 000 korun. Bylo by to možný. Dneska do večera. Myslíš si, že bys mi mohl dneska poslat 10 000? Teďka ti nemůžu úplně říct proč. Veronika, řekni mi to. Já ti to pak vysvětlím. Nemůžu ti říct proč. Potřeboval bych půjčit 10 000, kámo. Nemáš 10? Já prostě potřebuji, kámo, půjčit asi 10 000. Já jsem se chtěla zeptat, jestli bys nemohla půjčit 10, ale jako 10 000 korun, ale nemůžu ti říct jako na co. Já bych to potřebovala dneska nebo zítra večer, tak? Já bych ti to vrátila za pár dnů, ale prostě teďka to potřebuji úplně nutně, urgentně a... To fakt naléhavý, kámo. Píču, cože? Máš 10 teďka? 10? 10 000? Jo, samozřejmě ti to vrátím. A na co? Na co to potřebuješ? A to ti nemůžu říct. No to já jen tak pozor, jestli to ty ani neřekneš proč. Já ti to nemůžu říct, mám trošku jako takový trapný. Blbý, mě je to trapný ti to říct. Ne, ne, není ti to trapný. Jo, takhle. No tak mi pošli všechno na účet? Hele, 10, kámo. Kámo, tak to nemám. Ne, jo. No asi jo. A jak to mám poslat? Mě to je bůh, jako jestli se proto chceš stavit osobně, nebo jestli chceš... Jo, hele, to já nemám. To vůbec nemám. Dobře. Jo. Já bych to poslal na účet. Nebo tak když mi to pošleš na účet. Miláčku, tobě půjčím všechno. Tak mi pošli QR-ko nebo číslo účtu. Ok, jo, tak jo. Děkuju moc. To pošle ve zprávě. Dobře, tak jo, dík. No kámo, já nemám 10 000. A kde mám vzít? Tak já nevím, nějak to prostě pořeš, kámo, protože jsem v prdeli. Nevím, naučtě. Bohužel, kámo, já nemám takovýhle odnos. Dobré. Však ty máš hodně peněz. Nemám, kurva. Máš, to dělej. Takže mi to nepůjčíš? No, já tak pojem nahoru, já potřebuji ty peníze. Co to kurva přestaň? Tak nejezdi to nahoru. Bys mohl to půjčit ty si od někoho a pak to půjčit mě? Tak rád bych ti to půjčil, ale... Já to se mi upřímně moc nechce, kámo. Co si budem? Já, ale tady to u sebe nemám a nemám ani kartu. Jsem out of money, totálně. Ty děláš srandu, ne? Ty fakt nedělal. Tak si nemáš kupovat taky kabelky za 4 500. Za 2,5. Ne, tak můžeme s volkama dát dohromady, takže se to asi bude tak nějak ne. Však pošlám, jo? Ale musím si ještě to rozhodnout, či to pošlám, lebo já ti chcem poslat nás někomu, kdo mi zlomil srdce. No, jestli mi to neřekneš, tak ti půjčím jenom 5 000. 5 000 taky dobrý. Pošlím ti to, ale pošleš mi naspäť 800, dobré? To jsou teda velký procenta. Tak když mi pošleš 400, tak já ti pošlu 410 naspátek. 420. Tak jo, tak 420 naspátek. Nebyl by to problém. To já ti nepošlu, kámo, ale... No to by asi byl, vole. Jak to? Tak... Ne, já nemám ten limit. Tak to musíme nějak rozkouskovat. V keši... Musíš teda hotovost, já to bys si to musel dojet. No jasně, no tak já dojedu dneska. Tak jako klidně. Super, tak děkuju. Tak zatím. Čus. Čau. Kafu máte? No. Kolik tak to
dorazíš teda? Tak ve 4 třeba. Dobrož. Dobrož, tak zatím. Ale a myslíš, že bys mi mohl převést něco? Co? Ty načovský syrový tam od toho Číňana. Jo, dobře. Jestli tam budeš někde poblíž. Jo, dobře, vezmu. Čau, tak čau. Hemrdá, vole.